Rozmnožte se, nebo hoďte vajíčko, položte vajíčko, anebo bude místo dortu vaše maso. No tak, už vás to moc nezbývá. Alespoň jedno vajíčko, no tak. Vajíčko, jedno. Vím, že jedno vajíčko není dost. Potřebuju si mít alespoň dvě vejce. Ale mně by to jedno stačilo. Fakt? Zatím to vypadá, že bude pečeně jenom. Pečeně. Kuřecí, ale. nebo slepičí. Vajíčko! Jupí, jedno. A dokonce i maso. A co bude s tebou? Co bude s tebou? Kam pak jdeš? Já tu mám masíčko pro tebe. Nebo jsi vybíravá kočička a papáš jenom ryby? Se trpeš nebo co? Co děláš? Se trpeš o hlínu? Nebo jsi pes, že tam kopeš díru, hrabeš ti hlínu? Teda díru nebo co? Až to tam prostě hrabe. Au. Je mi líto, že jsem vám zabil slepičky, ale já myslím, že to jsou jenom takový... Ups, co to bylo? Že jsou jenom takový psy, který hlídají ovečky. Ale že by hlídali i slepičky, to jsem ještě nikdy nezažil. Zajímavý... Upsík. Au. No to je přesila. 4v1, se nevím, to se mi nelíbí vůbec. Umřete ve tmě. Prvně vyrobený dort v Minecraftu u mě. Skoro. Skoro. What? Co to sakra? To jsou nějaký bugy nebo co v 1.5? Teď tady bouchnul. Co to sakra je? Jak to, že se nic nestalo? A on tam pořád je. A on mě nemůže trefit. Ale já můžu, ne? To je zvláštní. Jdem ven. Jestli mi můžu něco províst. Nebo... Co to sakra je? Pavouk může. Ale nevydává to žádný zvuky, když mě zraní. Co? Co to je za blbost? He? Tak jako dobře no. Skeletoni jsem myslel, že budou o něco silnější v té nové verzi, zatím to je asi trochu buglý, nebo něco s tím mám špatnýho. Já se zkusím relognout. Ok, tak už je to, jak to má být. Jo. Skeleton už je agresivní, už mi ubírá hodně života. A docela, když jsme u něho blíž, tak ubírá víc. A docela i na dálku to docela už dává. Ale já jsem Nosík a vás vítám u dalšího dílu. Au. Tentokrát už desátého dílu, ano. A vidíte, prostě to je neuvěřitelný. On sám je ubral prostě 7 životů. To nechci vidět, jak to dopadne, až jich bude fakt hodně těch lidí nebo skeletonů, tak. Takhle vypadá pan Kaktus teď. Ano. A my s panem Kaktusem tady oslavíme narozeniny. Takže pokud máte kdokoliv z vás narozeniny, tak můžete slavit s námi. Hopity hop, protože pan Kaktus, co to bylo za divnej? Za divný bug tady, toho se radši zbavíme, protože nikdy nevíte, co vám Creeper udělá. Dobře, tak to jsem nechtěl, já jsem, možná bych ho navedl k tomu skeletonovi. Ale to je jedno. Uděláme si tady, takhle prostě, židličku, takhle ano, židličku, další židličku. A počkat, to odkopem,
se mi nepovedlo. Hop, hop. Tak, hopity, hopla. Nebo že by to šlo udělat takhle obráceně. Když nejsem si jist, jestli na to bude položit blok. Tak. A budeme obědvat na jukeboxu. Nebo snídat, nebo kdykoliv jíte dort. Takže ještě jednou. Všem, co mají dnes narozeniny. Všechno nejlepší. Tohle je takový ošklivý. Ty se nechal tu můj... Tohle se dá. Počkat. Hop, ty hop. A hop. Všechno nejlepší přejeme vám. Zpívat radši nebudu, ale... Já bych se rád napapkal. Pojď, pane kaktusku. Ne, já jsem to vypnul. Sakra, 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 sakra. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam, mňam. No, to nejde, prostě to musíme rozřezat asi mečem. To se taky asi nedá, se rozbije. Nebo lopatou, to můžeme akorát tak nadrolit. To můžeme vzít jako lžičku, tu lopatu. Počkat, tak to v případě tohle vemem do levý ruky. Počkat, to se nedá. Jíst vidličkou a nožem najednou, teda. Lopatou a lopatou. Lžičkou a nožem najednou, nebo jo? To je jedno. Co dneska budeme dělat je, že tady už s panem kaktusem slavit nebudeme, on bude slavit sám. O, to je takový ošklivý. Tam má kaktus čata, takže vidíte, jak je pilnej, kolik jich tady už má. Ale nevím, kde je paní kaktusová. Ty se nezdáš. Kolik jich bylo těch kaktusek? To je jedno, to je jedno, to je jedno, to radši necháme bejt. To radši ani vědět nechci. Ale máš zajímavý obličej. Co se ti jen stalo? A tohle je taky zajímavý. To si asi hodně používal v poslední době, už se stmívá. Dal bych ti sem postýlku, ale nemám volno. Stejně už bude za chvíli noc, tak... Co? Asi jsou ještě nějaký lighting bugy, protože se mi zdálo, že se to nějak divně... načetlo, nebo ukázalo. To jedno, máme nový update a to 1.5. Jak vidíte, tak mám snížený FPS, protože mi to nějak ještě nejede plynule na tom. A to tam mám nastavený smooth lighting minimum a render distance normal. Protože by se to strašně jinak lagovalo. Ale ohledně téhle díry a tamto vchodu, tak jste mi psali, nebo v komentářích jste napsali, že bych to mohl udělat takový lešení. A to je přesně to, co jsem chtěl minule říct, jenom mě to nenapadlo. A to tu taky uděláme. Takový lešení, nevím, třípatrový možná. Podle toho, jak to vyjde. A tam dole bychom mohli udělat nějaký rybníček, možná tady s vodopádem, že by to mohlo jít tady odsud. To by možná šlo. Nebo tady odsud možná. To by bylo blíž. Uvidíme ještě. Ale myslím, že to bude vypadat pěkně. Tam tráva, možná nějaký stromy. Okolo a tam budou bydlet vesničani v tom lešení, takže takovou vesnici tady, takže to máme hned poblíž toho a tohle můžu stlumit už, hop, tak a ohledně tady tý cesty, tak jsem to vyřešil asi tak, že tady prostě to nechám takhle nějak náhodně, občas gravel, hlínu, kámen, zase by to nebylo překombinovaný. A bude to asi až někam sem. Dobrý. Hop. Ježiš, já se nemůžu pořád naučit kraftit v tom. Ono to stačí držet. Proč jsem vyrobil další crafting typu? Sakra. Takže... Ne. Dobře. Tam crafting table už dělat nebudem. Chtěl jsem udělat pár... tohodle toho, tak. A z toho uděláme další ploty, který potom dáme semka. Ne. Já jsem to tady musel ještě posunout kvůli tomu světlu, takže to není 5 mezera, ale 4 mezera. Takže 1, 2, 3, 4, pum. Tady? Tuším, že ano.
A v tom případě tady to bude celý posunutý ještě o kus. Jak je to vůbec široký 5? Myslím, že jo, můžeme to vzít rovnou silk, takže ať nemusíme pálit. Ale je plno novinek v té 1.5, až jsem se nemohl dočkat z toho. A teď nevím, co dřív. Ale nějak si na to čas uděláme. Ale spíš mě štve, že mám... Nebo že se to trochu víc laguje. Nebo... Zase tak hrozně to není, ale... Asi teď, od teďka asi už budu muset používat Optifine, což mě docela štve. Ale tak co? Co naděláme? Taky ty tak, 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 tak. Tak. A co jsou hlavní novinky? Nebo hlavní změny? Sakra, my jsme mu nedali... Že se mu nedali to, kuře. Ach jo. Mě to pak nezapomeňte říct, že mu mám dát ještě kuře. Hlavní novinky, nebo aspoň pro mě, co jsou hlavní novinky, tak to jsou věcičky s redstonem, jako je například, řekněme, redstone blok, pak je tam, nebo ten redstone blok není až tak dobrý, ale hlavně komparátory a takový různý věcičky. Já jsem měl, nebo uvažoval jsem nad tím, tyjo, takový plvý kraftění, jak se to dělá ještě jinak? Kdyby to bylo nějak rovnoměrně. Takhle. Jo, levým tačítkem. Že by to... Počkat, jo, komparátor. A určitě tam je hafo dalších věcí, na které se rozhodně těším, co tam jsou. Co já vím, day night senzor, teda light senzor, light night, nebo light něco senzor. A je to fakt spousty, nebo jsou z toho spousty. Spousty přes spousty. Ještě jedno odkopneme asi, že ano. A co oni psali, že je nějaká, že je vylepšená, nebo že je optimalizace zátěže a tak, tak, ale předtím se mi to laguje, tak nevím. Možná mám špatný počítač, nebo nevím. To už jsem chtěl dělat další crafting table. Tak. Taky tak. No a v podstatě tady by to bylo takhle a tady by mohly být nějaký schody nahoru už a nebo... Jak by to bylo? Jedna půlka schody nahoru a druhá půlka dolů k tomu jezírku a tak. To by možná šlo. Tak. Tak. Možná. A jedno. Prozatím. Nebo takhle. A... Tak. Zatím necháme. Asi jo. ale doufám, že víte, co tady s tím chci. Nebo co. Jak to asi pak bude vypadat. Ale já jsem dneska nechtěl dělat tady to. Já jsem se hlavně chtěl asi vydat do Nedru, protože tam je taky opravdu spousta nových věcí, nebo tam jsou spíš ty věcičky, které potřebujeme na ten redstone, takže asi tak. Takže já si připravím věci a vrhneme se do toho Nedru, ano. OK, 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 takže po dlouhý době, nebo aspoň pro mě po dlouhý době, konečně zase v Nedru, protože v Nedru jsem nebyl hodně, hodně dlouho, nebo alespoň nejenom tam od portálu k portálu. I když nevím, jak to tady vyřešíme, protože tady je velký lávový, nebo velký lávový oceán, velký lávový jezero, nebo tak něco. Upsíky, hups. Nevím, kde až budou ty... jakže se to jmenuje? Kvarc? Nebo tak něco. Kvarc, myslím. To nový orečko, který, nebo ze kterého se pak dělají různý ty nový bloky, redstone věcičky a co já vím, všechno. Ale je to docela, nebo je to docela často se to vyskytuje, jenom musíme se dostat, nechtěl bych spadnout dolů. Musíme se dostat dostatečně daleko od toho, kde jsme, nebo kde to bylo načtený předtím. Všude sama láva. Co taky očekávat od Nedru, že? Ale to vypadá...
Tady je to takový vyřezaný všechno. Au, ale fakt ty lagy to, nebo možná to je tím, že teďka jsme v nedru, ano. To jsou lagy už určitě normálně. Takový vykousaný ještě ke všemu. A pak ke všemu ještě ta nová verze. Dolů. Ale tady to máme, tady to máme, tady to máme. Kvarc a já nemám luk. A vy, jak vidíte, je tady to opravdu dost. Upsíky, ups. Radši mám tohleto. Tady bych nechtěl dělat bordel, no když je to v podstatě jedno. Že ano. Hop. Ale jsou z toho docela i slušný XPčka. Takže to se docela i hodí. A jak vidíte, tak je to skoro všude, ano. Tady to je znova. A jsou to neomezený zásoby, stačí jít jenom prostě tam, kde jste neměli načetlej svět. Nerad bych spadnul do lávy dole. Sen podej za mnou sem. Pojď, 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 pojď. OK, tak nejdeš, ty tam jsou další, prostě je to opravdu všude. Ty jo, už se nemůžu dočkat, a ty bloky jsou z toho fakt úžasný, já se nemůžu už dočkat. Až konečně začneme stavět s tím. Ale zatím, tam kde teďka stavíme, tak tam my používat nebudem. Protože tam by se to asi jaksi nehodilo. Možná jo, možná ne, jak chcete, ale pro mě ne, hop, tak. Možná tenhle ten, nebo tento díl bude o něco kratší, protože dneska nemám moc času, opět, ale doufám, že to nějak nebude vadit, já to tady ještě neukončuji, ještě tady budem. Ale stejně natáčím jenom chvilku, že? hold, budu muset chviličku i mluvit, jdem na něj. Jdeme na něj, jdeme na něj, jdeme na něj, jdeme na něj. Já se obávám, že pod ním je láva. Trošičku. Fakt jenom trošičku. Z těchto bloků, nebo z těchto těch kvarců se dají dělat jak komparátory, tak ty hodiny, nebo to na ten snímač světla. Pak se z toho dá dělat bloky. A pak se z toho dá dělat ještě... Co se z toho dá ještě dělat? To já jsem to ještě zapomněl. Ne, počkej, co? Však už toho moc ani není, ne? Nevím, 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 nevím. Ale psali jste mi hodně, ať si udělám nějaký sklad, tak to bude taky, až bude nová verze. Takže... Až bude nová verze. Však je nová verze! Kolik nových verzí by si ještě chtěl, nosíku? Pan Kast zasekli nahoře. Hop, pity hop. Hop. A Kast here, uí. Sice jenom jeden, ale tak to bude asi tím, že nemáme looting, že? možná kdybychom našli ještě nějaký, to by docela bylo pěkný, kdybychom dneska našli nějaký úplně strašně moc luxusní Nether Fortress, ano, abychom si mohli udělat úplně luxusní vidroskleton farmu. Protože ten, co máme tam teďka, tak to není moc, nebo nic moc. Myslel jsem, že to bude lepší, ale je to nic moc, jak říkám. To já bych mohl těžit všechen, ale tady je strašně moc lávy. Ups. Tak aspoň už víme, jak to vypadá. A myslím, že se to dá těžit i fortunem, ano. Jo. A já toho tady natěžím spousty a pak spadnu do lávy, že? To se mohl brát cestový glowstone. Mě nenapadlo. A když nějaký potkáme, tak ho když tak vemem. Jo, jak jsem říkal mi v minulém díle, že pokud budete psát reklamu, tak tím automaticky ban, tak jsem si docela včera zastřílel, už jsem prostě viděl jenom. Wow, reklama a prostě ani se na to video nekouk, jenom to tam napsal a pum. A jako docela musím říct, že mi to docela i baví. Banovat vždycky. Takže, ne, tak jako banovat přímo ne, ale prostě pročistit ty lidi, kteří
prostě tam vůbec na to nekoukaj. Takže asi tak, no. Kolik toho máme? Dva steky, jo, já tady ještě trochu natížím za kamerou a potom si to vykopeme a uvidíme, kolik je pravděpodobnost z jednoho toho, že nám vypadne, když to budeme těžit Fortunem. Zatím. Dobře tady, takže máme tu vyskládaný tady ty quartz bloky a... Nebo tak nějak se to, myslím, čte. Nebo já nevím, ani se pech to pořádně píše. Tak potom ještě to vyslovovat. Ale máme tu vyskládaný 4 steky, tak uvidíme, kolik dostaneme, pokud to vytěžíme Fortune 3. Tak já se na to vrhnu. Wow. No, vypadá to, že to je hodně, hodně, hodně a to úplně mega moc expů z toho. To je snad lepší než XP farma, protože vemte si, za jakou dobu jsem to natěžil a kdybyste prostě takhle běhali, tak to máte, bych řekl, tak efektivně, kdybyste vzali jenom jednu tu... počkejte, jak to tam bude teďka tady osvětlený? To nebude moc osvětlený. Jak kdybyste vzali, nebo jak kdybyste měli ten spavner, tak asi tak nějak rychle. Nebo aspoň dle mýho názoru. A máme z toho... Wow. 4 steky jsem měl, jsem říkal, že... to znamená, že tady máme... dvakrát, ano. A pak máme ještě dalších 55 navíc. Fíha. Takže to je nějakých 2,20... 2,2 plus minus za jedno orečko 2,2 a nevím, je to jenom takhle z malého počtu ze 4 steků oreček, to by se muselo posoudit aspoň tak z 1000 steků, aby to bylo přesné to číslo, ale prozatím to vychází takhle a tu mám ještě nějaký zbytek, co jsem nevzal, aby to vycházelo tak přesně na 4 steky. A můžeme to ještě dotěžit. Fíha. A já jsem úplně zapomněl, že jsou v nový verzi hopry. Nebo nezapomněl, ale spíš jsem to zapomněl říct, což je úplně luxusní novinka. Ale když už máme tyhle ty věcičky, tak si můžeme ukázat, jak se tady pomocí toho dělají různé věci. Když já nevím přesně jak, možná to nějak pokazím. Počkat, ale... Já vím, jak se dělají ty. Jak se to dělá, jak se to jmenuje. Ten day-night senzor, počkat, takhle ještě ne. Takhle. A tohle použijem. Pěkně takhle. A uděláme z toho day-night senzor. Daylight senzor slouží k tomu, že si z něj můžeme udělat, můžeme takhle navíc signál. Jo, klidně skočíme sem, uvidíme, jestli je zrovna noc nebo den. Au, lagy. Ach jo. Potřebuje ten Optifine. Ano. Tak. A teď z něj vidíte, že vychází signál. A čím víc světla do něj jde, nebo teď je pravý poledne asi, tak to je nejsilnější signál. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ano, to je nejvíc, kolik jde, nebo nejdelší část signálu. A potom, až to přijde dál a dál, tak bude ten signál ustupovat. Jak to označit? Něčím se to dá označit, ale vidíte, úplně takový pěkný, překrásný blok. Úplně strašně bílý to je. Ale z toho se dají dělat ještě různý pilíře a tak všechno s různýma tvarama. A pak to vypadá fakt úchvatně. Možná teďka to bude chvilku trvat, protože kolem poledne se to moc nemění. Spíš potom na večer, jak tam už se mění, jak se mění potom ta síla nebo to světlo, tak to zachycuje spíš to. Ale teďka moc ne, až potom, pozdějiš. Já vůbec nevím, jak se dělá komparátor, bohužel. Nebo můžem to vyzkoušet, jestli to nějak dám dohromady. A vy se mi můžete během toho smát. Čekat takhle. A
pak tam, myslím, přijde ještě Redstone Torch někam. A nevím vůbec kam. Jsem si to měl, já jsem se na to měl kouknout, já jsem se na to koukal. Ale ne dneska. počkat. Ne. Nebo. Takhle ne. Počkat, nebo že by se to dělalo tak, že přidám sem? Ne. To vypadá asi trochu divně, když si stavím tady takhle hraju. No nic, já se jdu kouknout, jak se to dělá. Dobře, takže se tady na to potřebuje kámen, což mě mohlo napadnout, když je to normální, skoro, když je to něco podobného jako repeater. Tak. Normálně dolů kámen. Pak sem tohleto a tady redstone torče, takhle. A mám jeden redstone komparátor. Pokud tady najdu železo, což, jo, dobrý, železo. A si tady uděláme si ještě nějaký truhly. Počkat, trunom, tak 8 truhel a tak a takhle se dělá hopr, ano, takže to si necháme a pak jak se dělá ještě ten tripwire hook se dělá pomocí železa, tyček a ne, železo, tyčky a to je všechno, ne, myslím, železo, tyčky. A teď jak přesně, jakým to je rozpoložení. Tak, ano. 4, kolik tam potřebujeme? 8, tuším. Tak, teď máme ty čestky, truhly. Ještě uděláme jednu. Tak. Máte truhly, dáváte tam toto. Dostanete trapped česky. To jsou v podstatě česky, které vysílají signál, když je otevřete, nebo vidíte prostě, že se to tady rozsvítí. A myslím, že to vysílá jenom jeden dlouhý signál, opět. Ano, nemusí tam být ani komparátor u toho. Ale to jsem chtěl použít sem, k těmhle těm truhlám. Hop, ať to tady nezničím něco náhodou. Ups. Počkat, nevím si radši, počkat, nebo si můžeme dostat tam vlastně tudy. Taký nápad. A můžeme to udělat takhle, že tam budou takhle tyhle dvě truhly a má to v podstatě stejný název a nic nepoznáte, že to je něco jiného. Hop a hop. Hotovo. A teď to opět zaděláme. Tak a je to hotový. A je to úplně geniální, můžete si takhle udělat velký skladiště, nebo takhle úplně malý skladiště, nebo malý a velký skladiště, že to nebude zabírat hodně místa. A tady se pěkně bugujou z toho. Zajímavý. Ale co dělá ten hopr, je, že si uděláme další truhlu. A ukážeme si to. Dají se udělat i minecart hopry, což znamená, že si, jak máte třeba chest minecart nebo tak, tak můžete dát do minecartu hopr a ono to bude vysávat věci. Jak vidíte, tady se teďka zmenšil signál, protože za chvíli už bude noc. A na kreativu se dá udělat taková pěkná věcička, že si k tomuhle připojíte blok, dáte si tam inverzi a tam dáte command block a nastavíte tam, ať vám to dává den, ať tam nemusíte pořád něco dělat. Ale co to dělá? Já bych to potřeboval někdy nějakou pracovní plochu, když tady to potom už nebude dostupný na testování nebo tak něco. Tak. Nebo takhle, nejdřív se dělá ten komparátor. Hoplaplap. Jak vidíte, tak je to právě, je to vyplý, protože to je normální čestka. A kdyby tam byla trap česka, tak se to otevře, když to otevřeme. A čím víc lidí by to otevřelo, tím další by byl signál. Ale teďka, když je tam komparátor a dáme do toho věc, tak vidíte, že se nám rozsvítil signál. Ano. A čím víc věcí tam bude, tak tím další bude signál. Počkat.
jelikož je to truhla, tak tam má hodně věcí, nebo hodně místa. A než se to zaplní další, tak to trvá hodně bloků. Ale pokud by to bylo napojený na hopper, tak takhle, tak by tam stačilo dát míň bloků, aby se rozsvítil ten druhý signál. Hop, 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 tak. A vidíte, po 23 se to rozsvítilo. A pokud máte nějaký stack po 16, nebo po, co se stackuje po 16, tak to trvá ještě míň. A nebo když tam dáte něco, co se dá jenom na jednu blok, nebo co je jenom na jeden blok, tak to zabere tři signály, nebo tři dílky toho. Tak, ale co teďka vůbec dělá ten hopper? Je, že dokáže takhle třeba, tam máte truhlu a tady, nevím, třeba nějaký kanál s vodou nebo tak a prostě vám to tam háže věcičky do toho hopru, oni tam skáčou. Nebo taky ne, protože jsem to hodil vedle. Tak skáčou do toho a teď vidíte, že v tom nic není, ale ty věci přešly skrz a jsou v tom. Takže oni v podstatě zůstanou tady a přemysťují se sem dolů. To je úplně jednoduchý na pochopení určitě. A dá se udělat i to, že si to dáte pod tu truhlu. Jo, možná někteří z vás teď na mě koukají divně, že to tady vysvětluju až tak moc, ale někteří z vás možná o tom nevědí. A tak jsou asi rádi, že to vysvětluju. Tak pokud dáme, teda teď jste viděli, že prostě ty věci přešly do toho hopru a teď jdou sem opět, takže to můžu vysávat z toho. A pokud bychom tu měli ještě cobblestone, pro který si teď skočím, tak můžete udělat to, že si uděláte třeba takhle, dáte si takhle pec, nebo možná něco výš, ať nám to tady, nebo ať to tady přesně vidět, tak sem. Dáme si sem truhlu a sem si dáme hopper takhle, takže teď to bude vysávat věci. Nebude to vysávat odsud ani odsud, ani brž odsud, což tam teďka nemůžu dát. Ale to za chvíli uvidíte. A pokud to dáte takhle ze strany, tak tady ze strany tam budou chodit, by tam chodili jenom sem do tohohle spodního políčka, takže vidíte, že tam tohle nefunguje. A do spodního políčka můžeme dát dřevo, protože to se pálí. A to můžeme dělat takhle i z druhé strany, ale ze zhora se tam dává ten hlavní materiál, což je to, co budeme pálit, například třeba železo. Ale já to mám připravený truhle, že si to můžete udělat ještě jednodušší. Takhle to vyndáme, já to mám ještě připravený. Jaký to uhlí, ano. A pokud vás nikdy nebavilo pořád dávat něco do pecí, tak stačí dát jednoduše do týhle truhly, můžete dát plno jiný truhly uhlí, do týhle můžete dát cokoliv, budete chtít jen vypálit a ono vám to pomalu začne chodit do toho. A jak vidíte, tak se to tady naplňuje a potom, co se to vypálí, tak to půjde do tohohle bloku nebo do tohohle políčka a tenhle ten hopper to vytáhne a půjde to sem dolů. Takže je to úplně primitivní a můžete si udělat takovýhle pěkný topící systém. Možná jste to už někde viděli, ale je to úplně primitivní, tohle to nejzákladnější. Můžete si s tím trochu pohrát a když tak tam přidat, co jen budete chtít. Já jak tak teďka koukám na hodiny, tak bohužel vám musím oznámit, že asi můj čas pro dnešek skončil, protože jak si tak si nemám nějak extrémně moc času, jak už jsem říkal, ale ty další díly by už měly být o něco delší. Já doufám, že se vám to video líbilo, že jste se pobrali, že jste pobrali aspoň nějaké věci z novinek. A pokud byste se zajímali o to, co je úplně všechno novýho, tak v popisku najdete odkaz na stránku na Minecraft Wiki a tam je historie všech verzí, je tam přidaná i tahle nová verze. A můžete se tam teda kouknout, co tam je. Pokud byste tomu nerozuměli, jelikož je to anglicky, tak můžete někoho poprosit. A nebo spíš můžete použít jakýkoliv překladač a přeložit si, co by vám
nebylo jasné. Nebo se můžete kouknout na někčí video, snad určitě, nebo určitě někdo udělá v Česku video novinky o tomhle. Já jsem to měl v plánu, ale bohužel nemám čas a to je ten důvod, proč to nedělám. Já bych vám ještě jednou poděkoval a mějte se pěkně a ahoj.